Bylo mi asi 5, když mě nechali hlídat mou prababičkou Janou. Byla z Ruska a anglicky uměla jen pár frází. Ale to bylo fuk. Neměl jsem ji moc rád. Byla divná. A když říkám divná, myslím tím vážně divná. Většinu času jen seděla u sebe v pokoji a koukala se z okna ven. A taky každý večer chodila okolo domu, jen aby se ujistila, že jsou všechny okna a dveře zamknutá. A jelikož měla potíže se zrakem, většinou někoho brávala sebou, aby si byla 100% jistá. Byla neustále paranoidní a kdykoliv slyšela v noci nějaký divný zvuk, i když to byl třeba jenom náš pes, hned začala žvatlat pomatená slova v ruštině. Maminka ji uklidňovala, ale moc dobře věděla, že jim anglickým útěchám nerozumí. Jediný, kdo v téhle rodině kromě prababičky uměl rusky, byla moje babička. A ta už byla po smrti. Moc si dávala záležet na tom, když jsme u ní přespávali, abychom šli do postele včas. Nikdo neví, proč to tak bylo, ale vždycky byla naprosto hysterická, když jí nebylo vyhoveno. Jednoho večera rodiče chtěli jít ven do společnosti a nezbyl na hlídání nikdo jiný, než právě prababička Jana. Nechtěl jsem jí nějakým způsobem zasahovat do jejího programu a dělal jsem to, co normální 5leté děti dělají. Kreslil jsem si, koukal na Toma a Jerryho a dal si před spaním teplé kakao. Pak přišel čas jít na kutě. Venku už byla černočerná tma a já jen tiše naslouchal meluzíně, co si zpívala v komíně smutnou píseň. Ale mimo ní jsem slyšel i kroky. Šouravé, ale těžkopádné kroky na naší rozvrzané dubové podlaze. Jana zase chodila po domě a zamykala všechny dveře. Po chvilce se otevřely i ty od mého pokoje a vstoupila dovnitř. Její propadlé tváře působily ustaraně a vyděšeně. Vypadala, jako kdyby mi chtěla něco říct. Určitě mi toho chtěla říct opravdu mnoho, ale svou chabou angličtinou mi řekla jen pár slov. Ty lehnout a poslouchat. Poslušně jsem se položil do peřin a až po nosem se přikryl peřinou. V místnosti bylo neobvykle chladno a Jana působila mnohem víc zneklidněná než normálně. Posadila se vedle mé postele do semišového křesla a jednu skřehlou ruku mi položila na peřino. Úplně jsem stuhnul, když jsem ucítil, jako kdybych měl na sobě kus mrtvoly. V ní neměla prababička ani moc daleko, ale to jsem si v rámci slušného chování radši nechal pro sebe. Nevěděl jsem, co mi chce říct, ale očividně to vypadalo důležitě. Připravila se staré rádio, do kterého rozklepanými prsty vložila kazetu. Poté začala do hypnotické melodie s dětmi zpívat a všechna důležitost se náhle vytratila. Tili, tili, bom, zakroj glasa skorije, kto-to chodit za okno i stučica v dveri. Tili, tili, bom, kričit nočnaje ptica, on уже пробрался в дом, к тем, кому не спится. Он идет, он уже близко. Она mi zaspívala ruskou ukolébavku. Myslím, že to asi muselo být něco takového. Nerozuměl jsem tomu, ale nechtěl jsem jí rušit. Vypadala děsivě. Její hlas se jakoby změnil. Zírala upřeně ven z okna mého pokoje a odříkávala básničku svým silným ruským přízvukem, jako nějakou zázračnou mantru. Když skončila, ozvěna jejího děsivého hlasu se mi ještě dlouho ozývala v hlavě. Měl jsem pocit, jako by do mě přes tu píseň něco vložila, ale nemohl jsem určit co. Ty nechodit pryč, řekla a odešla. Zkoušel jsem zavřít oči a usnout, ale ten její hlas, ten její zatracený hlas nechtěl zmlknout. A tak jsem se převoloval v posteli a hrál si se stíny, dokud jsem neuslyšel ten zvuk. Něco se určitě blížilo okolo domu. Rychle jsem sebou trhnul a schoval se pod peřinu. Horkým dechem jsem si zahříval skřehlé ruce, které se klepaly strachem. Ten zvuk. Bylo to, jako kdyby někdo přijel drápy pozdě.
Jako kdyby někdo zaťukal na dveře. Jako by se ty dveře samotné otevřely. Tlumený náraz. Bolestné zavití. A pak jen ticho. Ráno rodiče našli prababičku klidně spící na gahuči. Zatímco u nás v kuchyni vedle stupních dveří ležel mrtvý pes. Byl rozzápaný. Bez srsti a bez jakéhokoliv masa. Zbyla z něj jen kostra. Nebylo normální, když vnouče spí u sebe v pokoji. Polomrtvé strachy z ruské ukolébavky. Zatímco jeho prababička sedí v křesle poté, co vykuchala vašeho oblíbeného chlupatého kamaráda. Marně se snažila vysvětlovat, že to nebyla ona. Pořád říkala něco o obětním beránkovi a podobných blbostech. Rodiče to brali jako impuls k tomu, aby ji poslali do blázince, ve kterém nakonec i umřela. Nebyl to hezký konec, ale umřít v rodině, která ji nenáviděla, nebo v blázinci, kde se aspoň ztratíte mezi ostatními narušenými lidmi, to je vlastně jedno. Teď, když už mi dávno není 5 a prababička jen pár metrů pod zemí, jsem na to začal pomalu zapomínat. Ale jednoho večera jsem si tu její děsivou básničku našel. A když jsem k ní našel i překlad, mé dětství se mi rozpadlo před očima. Tyli tyli bum, teď zavři svoje oči. Někdo obchází náš dům. Už klepe na dveře. Tyli tyli bum, ptáci noci zpívají. Už je uvnitř domu, aby viděl ty, co nespí. Přichází, už je skoro tu, blízko. Tyli tyli bum, už ho slyšíš? Číhá tamhle v rohu, upřeně na tebe zírá. Tyli tyli bum, temná noc vše skrývá, za tebou se plíží, už je skoro má. Přichází, už je skoro tu, blízko. Nejděsivější na týhle creepypastě je to, že se zakládá na pravé ruské ukolébavce. To jen tak zajímavost nakonec. Díky za poslech a zase brzy u pasty. Ahoj.